Dobrý den, vítejte v Lubňanech. Znáte Lubňany? Jsou městem, které spojuje klidné prostředí, moderní infrastrukturu a krásnou přírodu s okolím. A právě zde vám chci nabídnout novostavbu bytu ve rezidenci Lubňanský háj. Pojďte se na ní se mnou podívat. Byt o dispozici 2+KK, skolaudovaný v září 2024, se nachází ve druhém nadzemním podlaží moderní cihlové budovy s výtahem a bezbariérovým přístupem. Má severozápadní orientaci s výhledem do lesa. Byt se prodává vybavený. Jeho celková plocha je 38 metrů čtverečních a patří k němu parkovací stání, sklep a balkon. Je zde minimální provoz, protože bytový dům se nachází mimo hlavní silnici. Pokud hledáte moderní a komfortní bydlení v příjemném prostředí, tento byt je ideální volbou. Doufám, že se vám byt v Lubňanech líbil. Teď už stačí jenom zavolat a byt může být váš.